Čus, jsem Šurika a dneska došli videjko zase z dalšího stěhováníčka s Maky. Česík. Dneska na začátek lidí musím říct, že mi dal strašně velkou práci, abych Maky vůbec přemluvil k tomu, aby jsme to natočili, protože Maky byla tak znechuzená z toho minulého dílu z té podělaný pohovky, že prostě nechtěla hrát dál, takže doufám, že jste všichni rádi, já na tady myšlím teďko stranou, protože my máme společnou myš teďko s Maky. Nevím, jaký máme jít ten barák, tady ten nahoře? Já myslím, že nahoru musíš. Viď? No tak jo, tak vezmeme tady ten barák, ten jsme teda měli minul, jo. No, vidím tu jo, pohovku. Jo, to nám vyšlo z tvůli tý pohovce. Jo, jinak, hele, na bronz 10 minut, jo, aby minule jsme to nedali, jo. 10 minut jsme se tady trápili s tím, aby jsme tam dali tu podělanou pohovku a všechny ostatní věci a stejně jsme to nestihli. Takže nám lidi, držte palce dneska, aby jsme vůbec tenhle level dali a pokud ho nedáme, tak už jsme fakt jako v hajzlu. Jdeme nejdřív pro tu pohovku. Jo, běžíme tam. Ej, jinak lidi, pokud chcete další díl ze stěhování s Maky, tak jsme řekli si s Maky, že dáme 1500 lajků. Venda si řek. Ano, dáme 1500 lajků. Jo, počkej, já vlastně mám jiný klávesy úplně. A dáme další díl, ale fakt lidi, musíte to dát, protože fakt mi bude potom hodně trvat, než tu Maky zase přemluvím. Takže jdem na to, počkej. Ne, já to musím... už nevíde. Proč myslíš? Nevíde. Musíme to zvládnout, Maky. Kam jdeš? Jak, jak se skáče? Já už to vím. Já? Tak. Kam jdeš? Já to nejde. Vlastně musíš... jo, my, nám to předtím nešlo, my to musíme... Musíme tudy, no. Jako nemůžu jít dál. Sorry. Věčka, jdu dolů, tak. Ha! Ty musíš možná zepředu. Jo. Podělaná pohovka, ale která... Ale víš co, neříš, odsuneme ještě tyhle ty věci. No dobře, a já, mě spíš šlo jenom o to, aby jsme mohli prostě jít někudy, jo? No vždyť jo, dáme to všechno sem na tuhle tu stranu. Ne, jo. Ne, posuň to tam. Počkej, já se snažím, momentálně teda my jsme si s Maky oba dva dobrý. Změnili skiny. Já mám momentálně teďko rámen polívku a Maky má unicorna, jo? Abyste třeba věděli. Pošoupnu. Ještě kousek, dobrý, tak. Můžeš? Dobrý, můžem. To je teďko mezi těma tvejma oblíbenýma květináčema půjdem. Já si to vezmu zase... Ha? Takhle. Mi stačí, že to sám jenom snesu. Nepochopím, kdo si takhle debilně dá do baráku květináč. Já to taky nechápu, chápu, ale... že to tam je udělaný na skvále. Počkej, my jdeme ti... Tak, a běž tam ty, běž tam, běž tam. Já se snažím, ale ten... Musíš jít, nesmíš ze strany. A... No, no, tam utahej. Já se ti snažím pomoct. Už to začíná lidi, jo? Na mě začíná srat. No, už to začíná lidi, prostě... Počkej. Dobrý. Ha? No, ha, že bychom... Tohle, jestli my se dostaneme z baráku, ty... možná ty... Židle by to možná chtělo... No, podhodě. Kam je prostě ten párek v rohlíku tam vedle Maky? Šmar, to je... No, tak, to stačí. Teďka spadnu do bazánu. To bude rychlejší. Dobře, pojď. Ne, počkej, já musím zase zapřít. Šmaria. Tak, tahej, tak pojď, dobrý, tak. Mám to. Krása, lidi, máme. Za 2 minuty jsme dali první pohovku. První věc. Jo, první věc. Potlesk, prosím. Wow. Tak, a natáhni to tam, počkej, já víc odsud. Nemůžu. Tak, já to tam přitáhnu k tomu, jo. Tak, dobrý, jdeme. Ta nejhorší, nejtěžší věc je zadává, takže tohle to podhážu pryč, jo, to tady prostě není. Maky do vody nalaz, jo? Sorry, ale mě se prej tam jako chtělo. Balonek potřebu. On se ztratil. A, tady je balonek, tak? Ne! Dobře, tak. Tak proč bereš míč, který tam můžeš dát jako naposled? Dobře, no, tak pardon. Jo, ti... vem to, tak, jdeme. Tak. Ten my už jsme normálně vyskylený v té hře. No. moc si věříš, Bendo. Jo, ale taky lidi to vám řeknu, koukali jsme se, kolik máme odehráno z té hry a my máme odehraný jenom 4%. A já úplně jenom jako, že to si dělá ze mě srandu, kolik jsme tam toho odnosili a my máme jenom 4% uděláno. Jo. Jako to mě fakt docela naštvalo. A pak ten ne, než vezmem tu postel, tady máme místo. Jo. Bude mi házet, jo? Jo, jasně. Tak, počkej. Já ji pošoupnu, nebo pošoupnu. Nebo takhle. Dobře, tak ne. Ne. La. Už jsem tady, neboj. Ale, jsem tu. Tak. Ne. Bylo to docela náročný se tam dostat.
Machino, nečum tobě. Já tady čumím, jak kdybych já... No, tak, tak, a házíme tím... tak. Dobrý. Je to tam. Pojď, dáme to tam aspoň, to uřovnáme. Jo, já tam tohle ještě takhle... Jasný, super. Tak. Vem to z té strany tam. No, je nebo jedno, takhle prostě to vem klidně. Nějaký. Tak, a dáme to do rohu. Běž, běž tam, tak. Dobrý. Stačí, dobrý. Jo, paráda. Tohle, jo dobrý, to zvládnu. Tak, hele, já to tam hodím. No, no. Hele, poprvé, co se snad snažíme, to jak takž jako urovnávat všimu. Násy, násy. No tak bylo to tady u tohohle levelu jinak ani nejde, protože si vem, že... No, jako... máme zatím 6 věcí z 22. Asi tak. Hele, tak pojď vezmem ten stůl teda, jo. No. A za mnou. Pak vezmem je. Ledničku. Jo. Tak. Ježišmarja, no. Tak. Máš velký. Hodíme ho tam, jo? No, dobře. Tak, ještě se já narovnám, tak a hop, ještě ne. Aha, dobře, tak už máme silver. Dobrý. Oh, docela dobře jsme to tam hodili. tak jo. Jdeme. Dobrý. Tak to tam... Dobrý. Podělanej kabel, já vím. Musíš jít jak... Jdeme no, běž, to otáhneš. No, ty jsi vůbec, proč to pouštíš? Se další stalo. Důvod, proč to nechci hrát, protože tamhle ten... Ha? Ha? Už jsem dole. Kam jdeš? No já si pomož jak chceš, já jdu pro další věc. Ježíš, no tak, já jdu to taky dál. To jsi měl udělat už předtím a ne teďka. Já jdu taky dál. Ach jo. Dobře, vezmu tam teda nějaký věci, které jsou asi pro jednoho. Koukám, že nevím jestli... Chtějí určitě tady tohle ten automat, koukám. Jo, to je taky pro dva, dobře, tak to taky neodtáhnu. Tenhle ten automat, to je taky pro dva, co tady to auto? Jo, máme další možnost, kudy máme teda tahat věci. Jo, já už běžím za tebou. Jo, já jsem jim chtěl si říct, ještě tady tu židli, tu tam taky hodím, tak. Já tam zatím ty věci hodila, jakože jen tak. Aha, no tady je víc věcí pro dva. Jo? Jo. Jo, tak ta židla potřebuji vejš, aby byla... No, nechám to takhle, jdu prostě pryč. Jdu ti pomoct tam s tím. Škoda, že nejsou schody i tady, jako. Jako hodili by se, no. No. Mhm, hodili by se. Dobrý, já to tam stáhnu. Ok. Pojď. Pojď. Jo. Dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Tak jdem. Ježišmarja. Já příště tohle už fakt nehraju. Říkala Maki i minule. Ne. Ještě. Tohle toho důvoda to nechci hrát, víš, že ty jsi úplně... Tak, pusa. Tak, a ledničku, pojď. Kousek. Musíme se... Jo, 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 paráda. Toto já tam to naházím, když tak bych vzít nějaký další věci. Kolik jich máme? Máme polovinu teprv? Aha. Jupi. Já mám takovej blbej dojem, no jako, sorry, mám 10, 3, do 10, 30. 4 to, minuty. To se jako neuděláme. Ale tak mohli bychom to, my už máme ty nejhorší věci za sebou, my jsme vzali ty nejhorší na začátek, že jo? No to sice jo. A tak? Ještě, hele, ještě tam jsou, ještě jedna věc, myslím, že tam je pro dva. Jo? Jo, ten stůl. Jo, tady ten malej. Jo. A televize? Ne, to je pro jedno jenom. To sám. Já ji chci vám dát pryč, se víš. Jdem. Dát jí stranou. Jo. Nech to! Já se snažím. Blbě se snažíš. Tak boha, vidíš, já tak to zkus takhle aspoň otáhnout, já to, nebo, no to vlastně možná i ta televize půjde pro dva ve finále. Jo, teďka ji rozbiješ. Ne? Jedu v pohodě. Tak, hele, bude takhle na straně, jo. Jdu ti helpnout. Tak, a je tam. Dobře. Je to tam všechno, dobrý. Takže, máme 15-22, já si myslím, že jsme na tom velmi dobře, oproti minule. Jsme na tom velmi dobře. Tak, míč. Jo, už konečně ten míč si bereš, jo? Jo, už je tam jdu házet. Dobře. Spadni tam. Ne! Mhm, takže opravdu ten reálně ten míč asi pojede naposled. To bude spíš takový to, hop a zůstaň tam. Jo, je tam, hele, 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 prosím. Jo, jo zastavil jsem u krabici. Ty malý věci tam házej. Jo, hele, poslední 4 věci. Jo. To už půjde. Lidi, my ten level...
Nedáme. No, kvůli tomu, že spadnu vždycky do vody, tak to asi nedáme, no. Ne, to. Tak, dobrý. Tak, já se nevím, čím se to hází, takhle, káčkem, jo, nebo káčkem, Gčkem, já mám Gčkem. Vždycky pletu klávesy hrozně tady u toho. Ne! Bože! Můžeš! Jo, házej mi to dolů, Maki. Já se snažím. Já se nemůžu otáčet. Tak. Televize, ne? Zpátky televize, tak. Hurry up, do hajzu. Poslední minuta. Židli tam máš, já jdu pro to poslední. Jo. Podem. To je strašně daleko. Jelej židle! Dostaň tu tam, dostaň tam. Dělej, dej tam, tak? Je tam židle, pojď Maki. Jo! To byl luxusní hod. To teda, to taky to, na poslední chvíli, dělej, onem prostě. Už je ti úplně jedno, jestli to bude rozbitý nebo ne. No právě, hele, čuš na to. 9.50. Bez time. Lepší už to nebude. Bože. Hele, ještě... a výjimečně tam sedíme oba dva, všem osis. Taky koukám, ale vážně tam byla challenge, že break the windows, jakože nemáme ničit žádný okna. No to bychom nikdy životě nedali. Ha. No fakt jako reálně nechápu. No, ok, takže jsem zvědavý, co se nám teďko momentálně odemkne. Něco menšího bych prosil. Hele, máme novýho, nějakýho Sunnyho. Oh. Chtěla jsi něco menšího? Neřekni mi, že to má 3 patra. Já mám taky blbej dem, že jo. Máme tady zimní chatu, která je v létě. Zničil si sněhuláka. Oh. V létě. Jo. 23 věcí. Ani nevím, kolik teda potřebujeme na to minut, jo. To teďko rádi nevím, to jsem neviděl. Ale... 5:15? Ne. 5 minut, ne? No, to je na gold. Tak to bude mít tak 15 minut. Sedačka jde jako první. No na 100%. To takových věcí, to si děláš srandu, ne? Ty krásou. A to tam máš jenom jedno okno. No, tak to potěš pán Bůh. Tak jdem na to! My jsme si minule mysleli, že nic horšího být nemůže, no. Jdem na tu sedačku. Jo. A počkej, jdu z té druhé strany. Tak, a jdem. A my to můžeme i hodit tudy, ne? Vidíš. Ne, pojď. Tím pádem to bude moct jít házet i tam přes ten balkon, jak tam právě, bude. To právě taky celkem i rychlovka tohleto, teda, že to můžeš vzít tím oknem. No, po každý tam máš okna. No jasně, jo. Vezmem tohle? Jo, jsem tu židli. Počkej, možná to tudy hodíme. Paslíku, běž do Jo? Jo, hodíme, no, dobře. Pust. To je jedno, stejně to tam musím hodit. Jo, stejně, musíš jít dolů taky, no. Hele, hodíme to na to. No tak prej ne. Sorry, ale ona se pustila. Necháme to... Tak... Zaparkujem to. No? Sakra! Počkej, já se odsuď. Tak, ke mně, tak a zaparkovat. Dobrý. Tak a jdem. Zaparkovali tohle jsme tohle bylo stůl. Celkem náročný a to máme middle to high. Ou, oh. A jo. Do řiti. No, ty házej ty věci dolů. A je to jednoduchý. Pojď Maki, skákej. Dobrý. Já to budu takhle házet dolů. Ne, skákej. Šišmarja. Dobrý, jsem tam. Hele, míč jo. Ok. Onem, les tam, tak. Televize. Šišmarja. Berem tady i něco a jasný krabici. Ne, pračku nechci. Hodí tam, tak. Kufr vezmu. Ten nepotřebuješ. Dobře, tak ne. Něco ještě dalšího tam, jo, hele, víc je zvláštní, že nechtěj to, že nechtěj pračku. Jo, taky jsem na to koukala. Ne, trošku ne, jako retardovaný lidi, váže to máme tohle tolik. Dobře, necháme to tam. Takový to, no, oni už se o to postarají. Ostatní. No, kdo ostatní, jsme tady sami. No, trošku. Jo, hele, jede to furt dolů, takže to je hlavní. Jako, já si myslím, že nejhorší na začátek je právě to, jako, vůbec to dolů dostat, jo. Máme tady problém, další 2 křesla. Ne. Tak to tam hoď a hodíme to tady z té druhé strany. Bychom mohli, anebo, počkej, můžeš to hodit vlastně tady tudy, vlastně, vidíš? No, můžem, no.
Nechomej. Tak. Musíme to hodit, musíš jít na druhou stranu. Jo. Okej. Okay. Hop. Tak tudy asi prejde. Tak pojď tudy za mnou. Nejdřív tu postel. Dobře. Tak. Jsem ti rozbila v okno. Hodí tam, tak a je tam dole. Dobrý, tohle snad zvládnu. Dobře. Držím tě palce. Já vezmu ten stůl tady. Je. Maki spadla dolů. Jo, ta sedačka, to... Sakra, dobrý, jsem tam. Tak, ale tak já tam začnu něco pomalu dávat. Jo, nějaký věci jednoduchý asi. To bylo asi nejlepší. Já ještě vezmu tady ten gauč. Zkusím ho rychle odtáhnout, ale bude mi to teda celkem dost dlouho trvat. A tak ty tam a můžeš to vzít těma, těma dveřma, jak jsi teďka šel? No, pár půjdu, no. A já bych tě tam právě hodil dolů, jakoby tam tím oknem, no. Jak jsem teď jako ty spadla, no, myslím. Dobře. Nebo to potom odtáhnem ve dvou. A už tam skoro jsem, jako zase. Ty tam hodíš. Pojď ale. Já pojď. Se snažím... Onem, tak, počkej. Ha, křeslo? Věc. Máš tam křeslo? Super. Beru postel, kterou neutáhnu. Tak postel zatím nech. Dělej, odtáhni tam ten gauč. Honem, kousek, kousek, tak, pouštím, tak, a ještě teď koukám, že je snowboard. Aha, to je zase ten debilní míč tady je. co? Rozdě... proč by si lidi brali sakra míč? Sebou, a proč si nevezmu třeba ledničku, že? Tady si jí míče neberu, jo? Neberu právě, jako, já nevím, jako, reálně, jak ty lidi přemýšlej, já bych si teda, když se stěhu, tak bychom se, jo, tak já jdu dolů. Já bych si teda bral ledničku, hele. A chceš no, pomoct? Jasný. Dobrý. Mě tam hrozně klouzalo. Pojď si tu postel. Jo, já si to jako tam šoupnu trošku. A hodíme ji tam, jo? Jo, dobře. Hop. Počkej, hop, tak. A dobrý. Dobrý. Tak a už jdu ty věci pro jednoho a dobře, tak taky prej ne, dobře. Šmara, teďka se otáčím jak tak pinda. OK, silver, dobrý. Vážně jsi chtěl vzít míč? Já? Teda strom? No, hups. Tak, a hoď to tam. Dobrý, ty bys ho taky měli. Tam... Ještě tam máme dvě křesla. Ty tam nějak bude muset vervat, no. Hele, dobrý. Já musím jít z týhletý strany, sakra! Z týhletý strany? Já tam pomalu zatím odnesu tohleto velký. Pojď, já ti pomůžu. Počkej, já půjdu ze strany, musíme jít ze strany, aby jsme to tam hodili. OK. Dobře. Tudy, tak. Já se no, stůj. Teď. Dobrý, paráda, rovnou tohoto. Super, super, super. Super. Tě, no má lidi, nám to stěhování prostě jde už. No, já bych to radši... Vážně jsme to oba dopustili. No a fakt nám to začíná jít ta hra. Já už to úplně vidím, že najednou my tu hru potom jednou dohrajeme. Ne. Podělanej míč. Dobře, tak. Pusto. Tak, míč už jenom a máme to. Jo! Super. Počkej, počkej Maki. My máme stříbrnou medaili. Dobrý, co? Co se sakra s náma děje? To je fakt divný, jako, na féra. A prej, teďka jdeš po svých. Tak schválně, co za to získáme? 6,50! Necelých 20 sekund nám chybělo, jsme měli pak tu bronzovou. Jo. Jinak tam jo. Bylo teda, že ty bonusové medaile, teda ty bonusové challenge se odemknou potom, až to doděláš teďko. Takže vlastně předtím jsme tu challenge neměli, a teď už ji máme odemknou. Dobře. Myslím si, že si dáme ještě možná poslední? Ne, já bych to ukončila. Ty už nechceš jíst, dej jako ne, nic. Já bych to právě nechala nejen do příštího videa, ale až si to zahraješ s někým jiným. Jako pozor, tady už někdo přemýšlí a tím, že by se možná nad tím dali jako další jako video. Tak měsíc mi dej. Ne, možná. 1500 lajků lidi, jo? Uvidíme se u dalšího dílu, tady smaky za 1500 lajků a bude to dobré, věřím tomu. Tak zatím jde na tím, čus. Tschüss.